3, 2, 1. My jdeme na výlet, máme tady parádní náladu, viď mamko? Aha. Pepina nemá náladu. Pepo, ukáž, máš náladu? Má náladu, ta holka. A zemi Tady je, čau. Čau. A zemi co? Ano jo, když na To nevím. na míru, no. Tony. Byla to nebo ne? Naber trochu, ne? Chceš to? Já nebudu. Bacha na ostružinu, mám jí na zadku. Budeš na ní opatrný, na tu kameru? Jo. Fakt, jo? A natočíš všechny? Nestrčíš jí do ohně? Ne. Ani do... A vidíš nějaký kluky. Vem z toho ruky. Hej, bejte se. Nejbej to. Mami, já natáčím. Super, tak natáčí. Jo, Natočí na tebe. jo. Je, mami, já natáčím. Skvělý, ty jsi natáčecí profík, tak natáčej, strý na telefoně. Já už jsem vám natočil. Ještě jednou. Budí, pravda, ale ještě spát. Jdu na ty nohy. Na ty nohy. Potkáme. A nakonec prdlačky. Nazdar, kámo. Máš podepsaný GDPR? Ne. Tady napsáno. Kuba. Kuba. Tak to nebudu kouřit cigaretu. Lido. Na to. Lido. Já natočím. A nebo to inflaci. Přestaň. To je jako nejlepší kamera, která... Tak mluví. Rukavice jednu. Kam jsi si zahodil, no? Počíš mi Potom. za chvilku. Já to vypnu. Co? Já to vypnu. Nevypínej to, ještě to nech běžet chvilku. I plač. Spinning back elbow! He tagged him! The body shot hurt her! Goes downstairs, you see, picked apart the leg of Dumba. Dumba's left leg is hurt. And Ewan's going, the big kabod! The biggest kabod! The hugest kabod! It's good night, Irene! He did what he said he'd do! There's a very interesting technique that... Oh, she gets wobbled down, she goes! Smack bang from Jonathan van der Jerva! Felixi, pojďme takhle vstav si důky. To jo, máš bit flash? Co? Já? No jasně. Máš brutální sílu teďka. And still the round, he tags it! The big come on! The big come on! And good night freaking Irene! Nikki Holston knocks out Cosmo Alessandro! That was like detonating a skyscraper. He was like a marionette that had the strings cut from under him. Amazing scenes here. Zachraň ho!
Máš bedpa. Oh, Angela's hurt! The body shot hurt her! The punching hurt her! Angela's in trouble! Angela's in trouble! It's over! It's over! It's good now! Co to je les, Pepo? Není to les. Nece, jo. Hola, hola, hej! To honí, já nebo bude nešťastný. Říká Adela, že může na pergolu. Drž se, Tondo, drž se.